Po odpočinkovém utkání, které nám předvedlo Cybergaming, tady budeme mít zápas, který nejspíš pro nás odpočinkovej ani trochu nebude. ESUBA stále bojuje o své první místo ve skupinách a po dominantním výkonu, který předvedli proti německému celku, je před nimi další výzva. Další tým, který stojí za to respektovat, další tým, který nadělal nejeden problém. Samozřejmě tentokrát budeme čelit týmu Viper INC, tým, který má takovou honosnou zkratku VIP ve hře, podle toho si ho možná někteří z vás pamatujete, a taky podle agresivního stylu, kterým se vyznačovali, a docela nepředvídatelnost. To jsou věci, které já mám alespoň z prvního hracího dne v paměti. Tohle je potřeba respektovat taky. ESUBA proti ním hrála parádní zápas. Taky tam bylo malinké klopítnutí, já vím, že to opakuju pořád dokola, ale to vlastně společný prvek, který provázal všechny zápasy týmu ESUBA první hrací den. Takže tomu bychom se rádi vyhrali, ale je to vlastně nutný krok, který je potřeba udělat k tomu, aby ESUBA mohla jít z prvního místa. Není to dostatečná podmínka, je to jenom nutná podmínka. ESUBA ale dostává 7 na first pick a to je docela velká věc. Uvidíme, jestli Vipers INC na tohle mají odpověď. Zabanovaný Skarner, zabanovaný Ziggs, zabanovaný Jax, Wukong je pryč, Set a Syndra. A já jsem teda hrozně zvědavý, co za picky dostanou Vipers pro sebe. Jestli to bude Varus, tak to podle mě není dost velká náplast právě na Senu. No, na druhou stranu, on je Varus víc a víc populární všude po světě a zdá se to být opravdu silný pick, možná silnější, než jsme si všichni dohromady mysleli. Přichází Ornn v kombinaci právě s Varusem. Hauer pro ESUBA na Aatroxe, to bych si vůbec nedivil, kdyby přišel taky. A najednou ESUBA získává neuvěřitelně silný draft už v prvních dvou rotacích. A mně se vrátil ten draft pár vteřin. Taky se mi vrátil ten Tam Kench. Ale rozhodně to bude Tam Kench do kombinace k Seně a k Varusovi je to dobré. Proti Varusovi je to dobré. Teď co budou brát Vipers? Protože já zatím mám pocit, že ESUBA totálně válcuje tu první polovinu draftu. Zira, to asi nebude, ale mohlo by to být dobré, protože je to hrdina proti Tam Kenchovi, proti Mílíčku. Na druhou stranu on má Gry Healthy a Sena má ještě Healing, takže to je takový jako rádoby. Tohle to dává větší smysl. Lulu Varus Selinka, kterou používají hlavně hráči v solo queue, když hrajou duo, nebo duo queue řekněme takhle, ale v solo queue žebříčku. Proto, aby vyhráli nějaký to elo, že? Protože se pořád kempí botlane, takže dají junglerovi polymorf a Varus dostane attack speed a ultimátku a najednou prostě tam tím lukem dává hrozně moc poškození, hrozně moc DPS. Myslím si, že to nebude ten v letality Varus, když je to v kombinaci s Lulu. Mm-hmm. Já myslím, že ale jinak se to úplně hrát ne, že by nedalo, ale je to výrazně slabší. Moc se to opravdu nehraje. Pokud půjdou pro on-hit Varuse, což z Lulu dává větší smysl, jak sám říkáš, což je naprostá pravda, tak půjdou víceméně proti té metě, která je teďka nějakým způsobem stanovená. On-hit Varus se klasicky hraje ještě s letal tempem, hraje se proti kompozicím, který něco málo vydrží, protože nechceš hrát úplně čistě jenom pouk prostě čempa proti tankům, který stejně nevypoukuješ v životě a pak je ani nezabiješ, že jo? Takže nebylo by to poprvé, co něco takového uvidíme, ale přeci jenom ten letality Varus teďka brutálně vzrůstá na popularitě v posledním týdnu, dvou, dejme tomu. Tak nějak. A dokonce spoustu midlanerů si hraje s myšlenkou Varuse znovu vrátit na midlane, jenom tak mimo jiné, a protože jednu dobu to byl docela populární midlane pick. Ale pravda, že teď už se hraje bez Muramany, to znamená, že to vyžaduje víc skillu a víc trefovat se, jinak prostě budeš bez many a nic neuděláš. Ban na Karthuse, ban na Eka a na Jarvana ze strany dánských hráčů, přece jenom ti respektují evidentně champion pool našeho tahače, nebojím se říct, nebo tahouna v jungli. No a my víceméně vracíme stejným úderem. Dva jungle bany proti Hiddenovi, tak aby ani Nunu, ani případně Karthus nebyly možností. Paulsen nám předvedl docela nebezpečného Yasua. Naštěstí pro nás neměl úplně možnost se projevit v té první hře, kterou jsme proti němu hráli. Ale dal najevo, že toho čempiona umí a že se nebojí hrát agresivně v podstatě proti čemukoliv. A tudíž jsem zvědavý, do čeho půjde teď, protože celý tým Vipers evidentně je hodně midlane centrický podle toho, jak se prezentovali naposled. A i teď v podstatě nechávají ten poslední pick pro svýho midlanera, takže chtějí za každou cenu. Paul se namít na championovi, který bude moc ohrozit soupeře. Přichází Gragas, který doplní čtveřici, kterou má ESUBA. A řekl bych, že tohle je takový typický ESUBA draft, co teďka sledujeme.
doplněný o posledního pátého čempa, kterým by v rámci teorie úplně v klidu, no jako mohl být Silas tady, ale je to Silas Blind Pick. Blind Pick, jaso, no jasně, tohle je ten trade, který musí jejich dát jakýmkoliv týmu a hlavně to musí ukázat před playoffs, aby tohleto, i tohleto museli ostatní týmy respektovat. Gragas byl docela obvious volba v momentě, kdy zaprvé hraje proti tomu Varusovi. Za druhé byli zabanováni další dva čempioni a myslím, že Jakey s tímhle nemá vůbec žádný problém. On půlku zápasu, který hrál v Hitpoint Masters, hrál Gragase a vypadal na tom skvěle. A zvlášť proti Varusovi, který má za zadkem Lulu, je to podle mě skvělá volba. Navíc dolí se na ten matchup není vůbec špatný, takže tohle. Máme winning top lane, máme docela solidní mid lane jungle duo a na bot lane je Senna. Podle mě jsme si nemohli přát lepší draft. Nazval z Gragase s Yasuem solidní jungle duo, jungle mid duo. To není jenom solidní jungle mid duo, to je jedna z největších kill lane po levelu 6, která snad existuje a hlavně to scaluje, což je to nejděsivější. Vlastně pak máš Varuse, který se bude schovávat za třema stěnama 600 km daleko, ale stejně na něj Jakey dostane jeden barel a je to over, protože po něm skočí Ozifek a nakrájí ho. Nejvtipnější je, že Paulson je evidentně ten Yasuo hráč tady, mezi všema těma hráčema a random mu dá ještě ochutnat vlastní medicínu, takže ať už dneska máme porážet Němce s Wukongem, nebo Dány s Yasuem, evidentně strategie našeho týmu je seberem soupeři to, co hraje on a prostě mu to narvem do chřtánu. Tak jo, přátelé, pohodlně se usaďte, ještě ne úplný závěr, ale blížíme se k závěru dnešního hracího dne číslo 2. Můžete být hrdí, protože náš československý, respektive skládá se jenom z českých hráčů, takže český tým eSuba, zvítězil ve většině svých utkání pouze jednou klopítnul a zdá se být nejdominantnějším týmem ve své skupině. Kdo by to byl čekal? Podle predikcí jsme přijeli jako úplní lůzři a European Masters jsme neměli uhrát ani jeden bod. Místo toho se teď můžeme pyšnit skóre 4-1 proti dánskému týmu Vipers INC, který má 1-4. Je to tedy tým, který doufám zvládnou esubáci pohřbít i po druhé. No, koukal se na to pěkně. Uvidíme, jak to bude tentokrát. Tohle to vlastně, když vyhraje eSuba teďka, tak to znamená, že nás bude zajímat výsledek druhého zápasu. Pakliže tam Gameless Legion zvítězí, tak bude tiebreaker. Pakliže Gameless Legion nezvítězí v dalším zápase, třeba protože jsou tiltutí z porážky od eSuby, tak eSuba bude první ve své skupině. Pokud by oba dva týmy prohráli, pak samozřejmě zase bude tiebreaker, protože vzájemný zápas mají 1-1. Tohle je jasné, takže je to v našich rukou, co se bude dít. Pokud zvítězíme v obou dvou zápasech, nebo jenom v tomhle, záleží samozřejmě na Gameless Legion, tak budeme první. Pokud ne, druhé místo je pořád naděje. Druhé místo je naděje, ale zároveň bude znamenat, že budeme v nevýhodě. Že bude hrát proti silnějšímu soupeři, proti než... Ano, proti silnějšímu soupeři, než kterého si přejeme, nebo kterého... máme možnost získat. Nebyla by to tragédie, reálně ten rozdíl není tak obrovský, ale nejde o to postoupit. Jde o to poslat tu zprávu světu, jakože chápeš. Mm-hmm. Čechy a první ve skupině. Tady máte. Sežerte si to. To bylo moc hezké. Na to by se jen tak nezapomínalo. A samozřejmě by to i klukům hrozně boostlo morálku, podle mě. Kdyby viděli ten dominantní výkon a pak hráli proti Seedu 2. A oni některý ty skupiny jsou docela nabouchaný, takže nebezpečnýma týmama. Takže logicky a pochopitelně je přece jenom bezpečnější, když máš ten Seed číslo 1 v tomhletom případě. Hodně bude záležet právě na tom, jak dopadne to playoffs, protože upřímně, co si budeme povídat, tak tu skupinovou fázi play-inu, no to hodně... diváku ignoruje, Stormy Robocopa dostává gank, Jakey je daleko. Hidon se snaží o nějaký solidní gank, netrefil Sonic Wave, ale nejspíš mu to vyjde stejně. Dokonce s Flashem Robocop to ještě otáčí, protože ví, že už nic moc neudělá. Běžel směrem k Jakeymu, ale forsnul dva Flashe a koupil spoustu času.
A Robo bohužel umřel na klasický Bronze 4 Top Lane Gank ve třetí minutě. Ale na to, jak kdyby, ono se kolem toho blbě hraje, když nechceš pouštět farmu. Byl prostě greedy, rozhodl se, že to riskne, stálo ho to život, to se stává, ale sice zemřel na Bronze 4 Gank, ale takovým způsobem, jakým je málem ještě outplaynul a kolik času koupil, to už pak byl Challenger level, to úplně bohužel nestačilo. Robocop, který umírá na First Blood ve prospěch Dánů. No, má pořád hodně farmy, teďka navíc on nemá linku úplně v ideálním stavu a musel použít teleport, aby se vrátil zpátky, což platí i pro Robocopa, ale teďka je ta linka na tom tak blbě, že za prvé může dostat gank od Reikyho, což se právě teď děje, a za druhé nemůže ke creepům, takže podle mě jako z tohohle gangu v podstatě Robocop vyhrál, i když ta linka se sloupušuje zpátky, Reiky tam čeká, Lundorf tohle tuší, že se to děje a stejně tak i Random odchází z midlane. Podívejte se na to, Random respektuje přítomnost Syrah na midlane. Stejně tak jako Lundorf respektuje přítomnost Gragase na top lane, ale podle mě z toho těží Esuba. Mhm. Asi nejspíš jo. Protože ten scaling je pořád v jejich prospěch. A i jak jsme říkali, teda je to letal tempo Varus, takže můžeme mluvit o tom, že oni úplně spěchat nikam nemusí, když mají Varus Lulu, tak tam pořád bude neuvěřitelný a tak speed a damage do těch tanků. O tom žádná, nicméně. Pořád no to Plank, která bude chtít sbírat kily a podívej se, kolik Ornn má CS. I poté, co no dostal First Blood, jenom tak no, mimo jiné. Protože ta vlna nebyla úplně v ideální pozici. Ono, další věc, co dělá Lulu, tak je, že když Yasuo skočí na dálku dopředu, jenom na základě jejího barelu a chce jakoby dát ten přídavný crowd control a čeká na follow-up svého týmu, tak mu Lulu dá veverku a on umře. No. Ten musí dát flash přes zeď, přesně tak, protože jinak by hrozil Poulsen nějakým chainem a ignitem a to by jejího stálo život, takže ten je vytlačený. Mhm. Ale to vůbec nevadí. Jakože samozřejmě, když Gragas nemá flash, tak jeho gengy jsou poloviční. A je to hrozně poznat a najednou ta nebezpečnost, nebo to nebezpečí, že by Gragas někomu mohl dát na budku, tak prostě úplně hrozně upadá. Ale co si budem? Ty nepotřebuješ teď gengovat a pak můžeš gengnout po šestce i bez flashe. Dokud ta hra je prostě 0-1 a scaluje ti v podstatě každá linka o něco líp než ta soupeřící, tak proč by si s tím dělal těžkou hlavu? Asi je pro tebe výhodnější, že teďka nestrácíš. A upřímně se docela divím, v jaké situaci Jakey byl, protože Gragas je overall docela, nebo celkově, pardon, dobrý do Lee Sina. Není to vůbec špatný pick. A má možnost tak přerušit ten Sonic Wave, když má zrovna cooldown teda na Body Slam, což je potřeba si říct. Když je tam zrovna k dispozici ten jeho převal pupek, jak já rád říkám. Co je? Jo, je to mám spoustu pojmenování z doby, kdy ani nevím, z jaké doby, z doby, kdy jsem hrával prostě 8 let zpátky, 7, kdy se říkalo prasolet, že jo, na Sejuani Kve, převal pupek na Barislen. No, Malzahar byl pořád to slovo na P, který všichni nesnášeli. Robocop polázdetoval všechny minory pod věží, takže pořád teda vede na farmu. Teďka má Ornn Bramble Vestu, což je fakt blbý, když do toho musíš dát Aatroxe a musíš proti němu tradeovat na lince. Ale dá se to, hod to prostě musí nějakou chvíli přežít, než bude mít nějaký item. Jaký má level 6, takže přestože Hidon se tady tváří, že jako je drst, tak Jaký má vyšší level a úplně nevím, co tady teď jako Lee Sin zkouší společně s LeBlanc. No, ono je to docela dobrý, protože on teďka získává info pro LeBlanc a hlavně kdyby někoho vybejtil, že by ho někdo zkusil zabít, tak ta LeBlanc tam prostě skočí a udělat tam bordel. Problém je, že tohle může fungovat jenom tak dlouho, dokud LeBlanc není povolaná minion vlnou zpátky na mid, proto aby nepřicházela o farmu a aby Josef nemohl brát ty pláty. A tudíž dřív nebo později ona musela jít zpátky, jinak tohle už jsme párkrát viděli, deja vu, kdy Robocop 1v1 prohrává za Aatroxe, proti Ornovi, ale on ví, že to může otočit. On ví, že to může otočit a utíct druhou stranou. Okay. No zaprvé, on... ale otočil to, jenom on neutíká, on mu nadbíhá, rozumíš? Z báze mu nadběhne teďka. To je... no,
Naštěstí Robocop nemůže takhle jednoduše zemřít na All-In, když tak Ignite. To se mu stalo předtím, že umřel na Ignite, na Summoner Spellbook Orna. A tohle to je Graspový Undying Orn, který jakoby má docela silný trady, už jen kvůli Bramblevestě a kvůli Graspě, ale zase jako bez toho Ignitu to neudělá tolik. Není to tak překvapivý. Můžeš mi vysvětlit, kde ten Orn furt bere tolik damage? Není to tank? Má nějakou pasivku divnou. Třeba Maokai nedává takovýhle IK. Maokai má taky takový damage, ale nedává IK, on tě potupně mladí. Tohle je akorát... Orn se nehýluje. To je pravda. To je zase pravda, jo. Zatím teda, ještě nekoupil Warmog třeba, jo. Ale jako mně připadá Orn, že prostě není tank, že je to spíš Bruiser, já se nemůžu pomoct. Nicméně Herald od ESUBáku. A tentokrát bez lane swapu to získali naopak lane swap přišel ze strany dánského týmu na top lane. A ESUBáci jdou všichni na mid, jako kdyby chtěli rovnou tu first break věž získat tady. Na ono velmi pravděpodobně to nebude úplně možný vzhledem k počtu plátů a obraně, kterou ta tier jednička stále má. Co je ale podstatný pro ESUBáky, je, že získali hrozně moc peněz, hrozně moc damage a teďka z toho midu přerotujou na to relativně rychle. Ta věž dostane rezistence, hrozně moc armor rezistencí, podle toho, kolik okolo ní stojí hráč na každý plát. Takže je to těžký, ale ten Herald dává to damage, jo? Takže tam je to jedno. Bacha, random musí dávat pozor, přichází Lee Sin na gank. No, jenomže máš jeden chain, že jo, druhý chain vyblokovaný volou, Qčko vyblokovaný volou. Hlavně LeBlanc nedává damage, protože má Seekers Armguard. Což jakoby Yasuo jí pak taky nedává moc damage, ale to vyhovuje Yasuovi. Skaluje. Mhm. Tě pak jenom poprosím, Romčo, aby si přečetl zprávu, kterou jsem ti teď poslal ohledně technického nastavení tvého Discordu teda, abys to co nejdřív opravil. A mezi tím mrkneme, co vymýšlí obě dvě botlinky na topu. Protože oba dva potom lane swapu víceméně teďka vyčkávají na příležitost a na nějakou chybu, ale Herald tam není. Herald tam není. Tak jsem zvědavý, jestli to budou držet prostě takhle dál, anebo počkají na další cooldown, na další spawn dalšího objektivu, což bude drak, a budou rotovat zase směrem tam. Se by to dávalo smysl. Ono přece jenom tam není moc co teď získat. Nejme si o Hidonovi, teďka kluci se asi by ví. No, solidní damage tam padl na LeBlanc, ale LeBlanc může reagovat na randomu v pohyb, ten má polovinu životu, ale ta pasivka je docela nebezpečná. Vize na Hidona, tohle by mohlo vyjít, pokud mu vejde trvalý slam, přichází právě teď účko od Genio a tady je teleport. Už tam není účko od randoma, ale ten má stále ten buff, měl by dávat damage do Orna. Víc než dost. Poulsen okamžitě odpálený, on to má jak obehrát, stačí přesurfovat to Orna, zatím se to neděje, flash od randoma, Poulsen získává kill, tady je Wildgrove, objevuje se Lulu, ta okamžitě zajistí, že hráči dánského týmu odejdou v bezpečí, ale tady je Rufus a get Rufuset. Okamžitě sežral jednoho z tanků, Přich dává si ten štít, Lundorf stále žije a nejspíš se dostane do bezpečí, zatímco random musí dělat, co se dá, aby utekl. Halo, můžu takhle mluvit, jo? Jo. Sorry, jenom sledujeme Rufuse. Ne v problémech, random umírá taky, 3 killy pro Dány, tohle nevypadá moc dobře, Rufus bude v problémech, ten zemře nejspíš na Varuse. ESUBA podcenila přítomnost Varuse a je vidět, že ESUBA hraje úplně jinak, když je považovaná jako underdog. A vstupuje do zápasu úplně jinak, když má pocit, že je to jednoduchý zápas. Mimo jiné, Robocop se tady krásně počká na Paulsena, nevím, jestli ho zvládne zabít, ale snad jo. To je jeden kill a Jakey pokračuje dál. Jakey je zpátky. Lulu a najednou Robocop. Robocop je teď to nebezpečí. Dokonce Lulu si vybírá jako target. Nikoli Ludorfa, který ještě stále má jak se dostat pryč. Robocop nakonec pokračuje dál. Jakey hodí jeden barrel. Hidden se objevuje tady, ale Hidden nemá jak bez kiku tady něco vymyslet. Tyjo, ta Lulu tam udělala ale hodně práce. Ještě vlastně v té původní situaci. Tak tam bylo Wildgrove, ale i důležitý polymorf třeba na Yasuo. Na rozdíl od Tama Kenche, který použil svůj devour ofenzivně a tím vlastně jenom řekl LeBlanc, skoč na naše keríčka, skoč na ně, a Dany ho to tam stálo život skoro, on tam přežil. Ne, on ho měl taky, životem, on měl to mimo. Ten devourer potom, on ještě zachránil Dannyho na chvilku, ale tak. Spíš šlo o nerespektování Varuse, ale pokračuj. No, postupně, tady ten all-in, ESUBA se rozhodla chaseovat dál, když samozřejmě chyběly ty cooldowny. Lundorf přežil samozřejmě hrozně dlouho, přišlo Wildgrove. První kill a vlastně je one shot od LeBlanc na Jakeyho.
Tam se zdá, že LeBlanc nemá manuál, ale má blubav, takže to je takové zdání. Tady je ten ofenzivní devour a to okamžitě říká Paulsenovi, skoč dopředu, já nemůžu sežrat Dannyho, takže ten je teď v podstatě mimo fight. Tady dává nějaké kvéčko, trochu se podíluje. No a potom už všichni esobáci jsou na hrozně málo životech, ten marksman tam prostě chybí. Ano, tady je ten druhý defenzivní devour, čímž vlastně jako zařídil, že Danny nezemře, ale že zemře Rufus. Byla to trošku škoda, ale na druhou stranu Robocop tady vybral ještě nějaký killy. Paulsen už neměl vůbec žádný cooldowny, tohle neměl jak přežít, aspoň to otočil, abych koupil trochu času, ale i tak Lulu, která mu šla na pomoc, už neměla jak přežít poté, co Robocop zmáčkl tady flash a Lundorf může být rád, že vůbec přežil díky tomu, že byl unstoppable, ale stejně to CC na nějakou chvíli dostal. No a jenom je hezký sledovat, jak Esuba v tomhle případě hraje trošku divočej, moc se toho nebojí a hraje míň svědomitě, než když vstupuje do zápasu, který je pro ně nějakým způsobem naprosto stěžejní nebo klíčový. Ono je to asi přirozený, za to je nemá cenu nějakým způsobem flamit, navíc neprohrávají moc, ale je pravda, že většinou ta early game bývá právě v rukách Esuby, obzvláště pak proti Dánům jsme předvedli naprosto výbornou early game, trošku škoda, že teďka nedržíme tu laťku stejně vysoko a že hrajeme trošku. Takový scrimmy, kontrolovaný, hrajem takovou happy game, ano, správně, ale furt by řekl, že je to úplně v pohodě. Esubáci skvěle scalujou, myslím si, že to kluci mají pořád dost pevně pod kontrolou. Mm-hmm. Okay. Důležitý bude, jak se vyvine matchup na sideline. Robocop má Black Cleaver, ale prostě Ninja, Tabby a Bramble Vesta. To je pořád docela hodně armoru, ale vidíte, že Lundorf už jakoby nemůže úplně skákat dopředu. 20% cooldown redukce a redukce na armor je hrozně důležitá právě pro Aatroxe. S tím, co sledujete, jak Jakey pořád stojí randomovi za zadkem, aby nikdo Yasua nemohl ohrozit. Tihle dva dohromady zabijí úplně kohokoliv. A tak není divu, že tým VIP úplně kašle na Heralda, přestože tam má vizi skrz toho krabíka. Víceméně chillovali okolo midlane, tam padly nějaké otazníčky, nějaké question mark pingy. Já bych úplně nedoporučil dánskému týmu tohle to jakkoliv fightit. Rufus už si protjede. No. Jedna, dvě, Rufus jde. Rufus. Oni to respektují, Robocop zapl účko. A to samotné jako stačí na to, aby VIP všichni stáhli od sasa, jo, šli pryč. Takže Herald pro Esub. Dobře trefený snare, Hidden musí odskakovat, aby ještě nemohl dostat nějaký slow od Rufusa, nebo engage od Jakeyho, on fakt stačí barel. Fakt stačí barel na maximum range. A okamžitý účko od Yasua máš problém. Máš prostě obrovský problém. A na Vagro, na Lulu. No, to je sice strašně hezký, jo, ale to už nezmění nic na tom, že Yasuo bude uprostřed fightu. Navíc má v týmu Tahmkenche, který teda v horším případě musí takhle sežrat Marksmana a dát stopoče. Zatím ale stále žije. Vydrží fakt hodně, dostává Greyhealth, ty stíhá popnout, ale tohle asi nerozdejchá Rufus. Tohle nerozdejchá spoustu spelů spálených, žádný summonery ale, takže dobrý pick pro dánský hráče. Ale nemůžou z toho nic moc získat. Ani kousek poškození na turetě, ani botlane, ani žádný objektiv, protože Herald jim vzal Jakey. A tak si pro sebe Hidon vítězoslavně vezme bluebuff. A tady Rufus šel doslova položit život za svého marksmana, který se nechal malinko odchytit. Co si budem, ona to nebyla úplně jeho chyba. V tomhle případě, takže ono to může vypadat, že náš support intí, ale on je tady ve skutečnosti jenom pro svůj tým a je prostě ochotnej a připravený na to, že jednou za čas se vyžaduje od něj nějaká ta smrt, aby zachránil keríčko. Což je vtipný, protože on má 100 CS, takže v tomhle případě je otázka, kdo bude to keríčko, samozřejmě. Klasická Starving Senna strategie, tak jak ji teda známe, hlavně v podání Esuby, to už nám předvedli a taky nám předvedli, jak moc dobře to dokážou hrát. Ono totiž tohleto Rufusovi asi vyhovuje víc než cokoliv jinýho, jakýkoliv jiný gameplay, jelikož on je zvyklý prostě randomnit ty hry. A on je zvyklý, že prostě jde dopředu a všechny sní, všechny volí, že všechny sežere, všem dá stun. A všechny vysouní hlavně, to on dělá velmi rád a dělá to velmi dobře. Takže samozřejmě, když potom máš Deadman's Play a Sunfire Cape k tomu, tak se ti to dělá velmi snadno. Random má Blade of the Ruined King, první takový power spike, samozřejmě žádná crit chance pro Yasua. Je klíčový stat, ale je to rychlý první item, který si Yasuo může koupit a být na něm instantně silný. Ono to platí samozřejmě pro všechny autoatakující čempiony, ale Yasuo není výjimka. Podívejte se na flank, kterým jde Lee Sin, kterým jde LeBlanc a i Ornn. Teďka pravděpodobně budeme troubit. Tak co ho zatroubíš? Ne, Lundorf si nechává trubku na pozdějíc.
S tím, co Rando má zhozenou pasivku, Hiron tady ještě zvládá vardit, ale upřímně jde hlavně o to dostat LeBlanc do flanku. To potřebujou hráči Vipers úplně nejvíc. Potřebujou zajistit, že ta LeBlanc bude mít bezpečnou pozici, odkud může skočit třeba dozad. Nebo odkud bude moct najít target, který v ideálním případě bude mimo támkenče. Aby nemohl dostat hnedka Devourer, bylo by super, kdyby to byly jejky. Bylo by to super pro Dány, samozřejmě ne pro nás. Vypadá to, že draka nakonec pustíme, pokud za to získáme nějaký fight nebo získáme tempo či věž na midlane, bylo by to příjemné. No, nejsem si jistý, jestli vůbec bude šance, vzhledem k tomu, že Lundorf používá defenzivně účko na wave clear. Subáci ještě stále pushují midlane, ale nevypadá to, že by čeští kluci tady z tohohle zvládli něco vymyslet. Random si možná nastakuje pasivku, nakonec ta věž přece jenom padne za Cloud Drakea, víc než fairway trade. Myslím si, že tohle můžeme vzít s úsměvem na tváři. LeBlanc bere věž na botlane a nevím, jestli je stihne vzít. Celé poškození, asi na další waveu ano, nevypadá to, že by někdo z ESu by tam šel bránit. Oni se přesunují směrem na top, tam padá i červený ping on my way od Orna, že to jde bránit. Že je možná pokus o dive na Orna, on to respektuje, ale že jaký může být poblíž. Každopádně ta věž na botlane padá. 200 goldů. Dánové našli asi o něco málo lepší trade, ale není to žádná velká tragédie, protože ta tier 2 na midlane má samozřejmě velkou hodnotu. A random se nechal nabejtit. Tohle to random hodně přehání. Tohle to hodně přehání, sympatický pokus, ale on doslova rozběhl bez jakékoliv informace o enemy týmu, o enemy junglerovi. Botlane waveu prostě jenom chcípne a Paulsen teďka bude snad pomalu už dva levely nad randomem. Jaký má co dělat, aby si obhájil svůj red buff, každopádně on to zvládne, protože Smite má připravený. Odbrání botside, no a musí počkat na svého parťáka z midu, protože Gragas bez Yasua teďka nebude fungovat úplně nejlíp. Tam celý to kouzlo je v té dvojici, hlavně se nenech odchytit taky jejko slave. Jaký se dostává pod věž, má ale stopoče, že by to nějakým způsobem vybejtil, vypadá to, nepočkej, to nebyly stopoče. What the heck? Učko dal, on dal účko jenom. On dal účko, omlouvám se, já myslel, že dal stopoče. Tak to je v pohodině, tak to ani nemusel použít flash ani stopoči a čekal, že použije všechno, aby vůbec přežil. No. Učko bude chybět, ale ne tak dlouho, ten cooldown je relativně malej. Na druhou stranu, oni na něj VIP mají timer. Takže teď by mohli třeba Dany s Rufusem být v nebezpečí. Jako, jdou hodně deep ve 3-4. No, každopádně se nekompromisně blíží pro našeho midlanera Yasuo main power spike, už stačí jenom dvě smrti na legendární score 0-4 a pak se bude rozhodovat, buď to dokončí dva itemy nebo lívne. A v případě, že zvládne teda dokončit dva itemy bez lívnutí, tak Easy Club vyhráli jsme a pokusil engage, ale tohle byla dobrá reakce od Paulsena. Outplay, 1v2, kluci dostávají strašný outplay teďka. Paulsen si s nima hraje. Kočka zmíší, random ještě stále surfuje přes miliony, teď dostává ale neuvěřitelný damage. Málem ho snipnul Lee Sin, random stále žije, healuje se z milionů, už po něm ale jde. Zbytek dánského celku, mezi tím, co Danny se nechává odchytit. Musí do flashe, aby se dostal před... Oh, můj bože. Dobrý. Každopádně dva killy za jeden, žádnou věž z toho nemáme, věž nám nejspíš padne na midlane. Yasuo, 0-3 power spike, už je to kousek. Už jenom jedna smrt pro Adama Grepla a možná máme šanci vyhrát. No ale Paulsen teďka v podstatě vyvenčil oba dva hráče, i Randoma, i Jakeyho. Jak my je tady hypujeme, jak to jsou dobří hráči, možná nejlepší jungle midlane duo, tak tahle hra úplně není ono. Paulsen je tady doslova 1-2-2 zničil, stejně tak jako předtím Random vlastně. Skočil, zasurfoval dopředu, našel Lee Sina společně s LeBlanc, instantně zemřel. Je to paradox, potřeba dávat prostě bacha. Ti nejlepší, dejme tomu zatím nejlíp hrající snad hráči, mid jungle, kteří fakt hráli výtečně předchozí zápasy, tak aktuálně nestačí na své soupeře a přiznejme, že Paulsen a Hidden hrajou teďka výbornou hru. Je to vidět samozřejmě nejenom na skóre, ale i na těch goldech a i na tom, co ostatně dělají s naším týmem. Takže doufejme, že se kluci trochu proberou a že zase začnou dodávat ty výsledky, na které jsme zvyklí. Protože tahle hra samozřejmě pro ESUBu nebude znamenat vypadení nebo něco podobného, ale přinejmenším zase nějakou komplikaci a také budou moc asi nejspíš zapomenout na první místo ve skupině, pakliže Gamer Legion tady potvrdí vítězstvím ve svém zápase.
a přiznám se, že nevím, jestli už ho odehráli nebo ne. Nevím, případně jak dopad, taky netuším. Info, když tak pošlete info, kluci, produkční. Jak to dopadlo, až to dopadne, ať to hned víme, ať vám to hnedka můžeme říct a předat tu informaci. Nebo vám se určitě podělí i do chatu, oni tady s váma jsou, koukají, sledujou. Jejky, jde dopředu, nachází Hidona, dokonce i Lulu flashuje. Ale Rufus se jí nalepil na zadek a už líže. Jako jo, v podstatě, ale ten kill stejně seberou, oni se bojí používat ultimátky, najednou random nic netrefuje a dostává outplay. Random jakože dostává outplay znovu, Jejky dostává outplay zase, Denny se nechává odchytit. No a naši čeští hráči dostávají totálně přehráno od týmu ze spodku tabulky. A Dánové zatím brutálně stylí na ESUBu a ESUBa se vůbec nechytá. No, tak trochu jako v mateřské školce. Kdybych mi řekl, že si prohodili name tagy, tak až na tu Lulu bych se vůbec nedivil. To jako máme 0-4 Yasuo, tak buď teď, anebo nikdy. Teď, anebo nikdy, no. Nebo v playoffs. Buď proti... random začne hrát, začne používat ultimátku, kterou použil za tu hru zatím jenom jednou, trefí nějaký kvéčko a nenechá se outplaynout od každého člověka, který nainstaloval lolko. A nebo over, protože zatím hrál Adam naprosto výborně, ale tahle hra je v jeho podání naprostá tragédie zatím. Jaký Zoniu má koupenou? Asi tohle to nebude Rabadon s Deathcap Gregas v jeho podání. To asi není úplně ta game. Vidíme, co tam pošle jako další item. Jako pořád na tom není zle, on dává velký outfarm Hiddenovi. Sice má na sobě nějakou bounty, stejně tak jako ostatní spoluhráči v jeho týmu, kromě Lulu. Byť ten goldy není zas tak velký, takže ono jako celkově pořád je šance pozbírat nějaký pěkný shutdowny na straně ESUBy. To je zajímavý, tyjo. Goldlead je 2000. Máme štěstí, ale že to mají špatný. Všichni na sobě. A jak oni všichni vedou totiž, že jo? A co jsem soupeřem? U Marksmanu je to jasný. Tam je to kvůli prostě tomu gapu, že jo? Toho tam Kenchi a té Senny, nebo Senny Varuse, tak jak to funguje. Jinak Robocop znovu se nechává vybejti, dostává chain. Má Merkurky a má Red's Dance, takže to vypadá, že díky tomu bude schopný přežít. Forsnutý flash a ultimátka s Aatroxem může být ale docela problém. Možná Robocop až panicky utíkal pryč, bych řekl. Protože nemyslím si, že Zonia LeBlanc teďka je tak nebezpečná. Mohle zkusit klidně přehrát, ale vedl se jeden sami. Zméně subáci zkouší něco vymyslet na midlane, kde prohrávají právě teď 2v3, nějaký all-in by se mohl hodit, ale tohle je on-hit Varus, který flashuje na Dennyho a vypadá to, že ho dorazí Hidden, zemře i Rufus a 3v2, subáci prohrávají na midlane. All-in, který měl být jednoznačně v jejich prospěch, Robocop bez flashe a ultimátky, se na něj dostává LeBlanc. Je tam ten Sonic Wave, on skáče přes zeď, je tam Bluma, díky té se dostane na druhou stranu mapy, ale nejsem si jistý, jestli má LeBlanc vůbec dost zdrojů na to, aby ho dohnala. To ale není podstatný, důležitý je, že znovu tři ESUBáci umírají, znovu dostávají outplay. A vypadá to, že Dáni si jdou pro Barona Nashora. Varus, Lulu, Teom. Jako ono je to silný, i když nejsou takhle ahead, a oni jsou strašně ahead. Varus má 5.03, 700 goldů bounty, je na power spike. Jestli postojí Runens nebo Rapid Fire Cannon, to by mě třeba i zajímalo docela, jaká bude jeho volba. Podle mě Runens je tady docela dobrá možnost, jo, má Runens Hurricane. Hele, já mám teorii. No. Posloucháš? No, oni to zahrajou na ESUBu. Ne. To je tvoje teorie? Podle mě ESUBa nechce hrát tiebreaker. Takže se raději smíří s druhým místem ve skupině, aby nemuseli hrát tiebreaker, jak řekli randomovi, ať pikne Yasuo. No a tak to just Games Legion prohrajou, že jo? Cože? No Games Legion si řeknou, to ne teda, my prohrajeme a chceme hrát tiebreaker proti Yasuo. Jo, takhle. OK, dvojice Random a Rufus se snaží něco vymyslet, pokud se nepletu, jak tam byl nukap na Orna, ale Random se znovu rozhodl nepoužívat účko. Tentokrát je to možná ale správně. Protože už se blížil kolaps od supporta. Horn má 3 armor itemy. Nebo jako Ninja Tabby, Sunfire upgrade nutou a v podstatě hotový Thornmail. Takže jako ten Yasuo se o něj zabije. Jsem fakt zvědavý, jak vyřeší toho Varuse. Jako
pokud na něj nenaskáčou v pěti lidech hnedka, tak ho prostě nezabijou. Jako mají Senna ult a Yasuo ult, kterou na něj vždycky dostanou. Musí dát barel na Veluse a Lulu zaraz. A to pak je podržet i Yasuo ult. No, tak to bude zajímavý. Tohle je hrozně těžký na zahrání teďka pro ESU. Jakože neuvěřitelně těžký, ale můžou si za to sami. Draft se mi líbil moc a... Tak jízlivě to řekne, můžu se za to sami. No tak jako... Hele, já jsem ho zaultil Orna. Nějaký bonusový damage by tam byl, random, ale najednou nemá cooldowny, dostává štít, Lundorf nemá moc životu, Paulsen úplně v klidu ničí věž a zbytek Yasuo teď bude mít co dělat, protože Hidon doskakuje, jeden kill by padl, Yasuo je minus 0,5, Yasuo tam nic neudělá, ale sleduje do bokopák, získává jeden okap za druhým, 1000 goldů mu skáče nad hlavou, Lundorf, Robocop 1v5, Robocop nemá problém, děkuji, Paulsen má ale stopoče a díky tomu Robocop teď musí tancovat, co to jenom jde, skáče přes zeď, ještě pořád bude mít nějaký cooldowny, teď už ale nic nevymyslí, ještě stíhá knockup, druhý knockup, wow! Kdyby tohle vykástil, tak je tam možná seřeže všechny. Tak či onak, esubáci padají a jelikož hrajou proti Baron Buffu, tak se obávám, že tohle může být finish, protože jediný, kdo se možná vůbec stihne spawnout, tak bude random a Rufus. A ne, že bych našemu 0-5 midlane Yasuovi nevěřil, ale myslím si, že může být rád, že se soupeř rozhodl to neskusit. Ještě na disrespect. TP v bázi. Směr Cloud Drake a Cloud Soul pro tým VIP, což není tak zlé. Byť jako je to ještě těžší se pak dostat na toho Varuse a na tu Lulu. Execution is calling, taky koupený pro Dannyho. Ten ještě nemá Varus ani Lee Sin, takže zabít Robocopa na sidelince, když tam nebude zrovna Ornn, tak bude těžký. Zvlášť potom, co teď pobral dva velký shutdowny. A potřebuje ten strach. Robocop hraje fakt dobře. Potřebuje sterak, no. Ale i bez něho dá 1v2 úplně v pohodě, 1v3 možná, když tam nebude Bramble, Vesta a Ornn. Bylo strašně by mu slušelo, kdyby teďka sebral někde toho Lee Sina za tisícovečku další. To by byla úplná paráda. To věřím, že by pak byla ještě šance, že to můžeme vyhrát. Ale je to celý na... Je to celý na našem top lane nádobí. Ondra Skalnička to musí prostě potáhat. Pám, že tak se ukáž, Ondro. Není z IKEA. Z plastu. Co druhu z NDR? Ano, přesně tak. Jakey až pomalu jako randauní pro Red Buff. To sedí na Jakeyho. Teď přijde ultimátka a umře. A Akne stihne ani, stihne vykástit. Ale umřel pro Red Buff, to nevím, jestli je Warp. Tak a najednou Robocop musí plešovat. Okay. Přichází i Rufus, Paulsen skáče dopředu, dostává knockup, měl by zemřít, ale má stopoče, stíhá je použít. Teď je otázka, špatný timing, ale přesto shutdown padá, to je 4v4, navíc to tankuje Rufus, Robocop to backuje zpátky, přesto sleduj toho Varuse, kolik dělá problému, kolik damage je schopný dát. Ještě předtím, než se vůbec esubáci ponoří dovnitř, je dobrý, že teď už random z toho použít účko. Blbý je, že teď to účko nemá. A také je blbý, že Robocop nemá svou ultimátku. Což je naprosto klíčový. 10 vteřin a windfall je up. Random teď dostává knockup, nakonec to musí stahovat zpátky, aby neumřel. Rufus normálně flashuje dovnitř jenom proto, aby koupil trochu času. Robocop už má procnout sterak a jelikož do něj útočí Varus, tak se obávám, že tady pro něj nebude cesta pryč. Díky knockupu od randoma zvládne přežít, ale botlane inhibitor padne stejně. Rufus normálně naflashoval do enemy týmu, aby koupil čas a jeho tým aspoň odbránil Nexusovou věž. Zatímco Ornn tancuje ve stunech a úplně ignoruje celý tým. Českých zástupců. Lundorf doslova randauní, nesmrtelný, zabíjí Dannyho, teďka utíká okolo věže pryč, nakonec bude tradenout, ale zbytek dánských hráčů jde bez hlavy pro finish. Ultimátka a random skáče směrem na Varuse, ten damage by tam byl, ale sleduj toho Varuse, toho musí zabít až Robocop. Znovu je to teda Ondra, který sebere hnedka jeden shutdown, double kill a zachrání Nexus alespoň na malou chvíli pro ESUBu. Ale zatím teda tahle partie se našim českým klukům vůbec, ale vůbec nevyvedla. Ještě to není u konce, ale je tam Varda a oni o ní neví. A bude tam teleport od Lundorfa. To Pink Varda nevidí. OMG. Tak to je nejvíc unlucky Pink Varda na světě. No, tam je hlavně druhá Varda hnedka vedle Nexusu. A oni o ní neví. A tam naportí Lundorf. A Dannyho! Dannyho, vole! Dobrý, pardon. Hele, tahle ta hra je prostě... Já už jsem se lek, že poběží dál. Pojď. No, ne! Ne! Oni o té kontrolce neví!
oni furt teda o té, oni o té vládě furt neví. Oh my god. Ach jo. Co to sakra? Já si nedovedu představit jiný scénář, než že tam prostě Ornn naportí a ukončí. Já jo. Otevře se teamfight a nemají jak zabít Varuse a umřou a je to, protože mezi tím, co oni mají 3 temovou LeBlanc, máme 0-6 Yasua. A mezi tím, co oni mají 7-1-8 Lee Sina, tak máme Gragase, který za stolik damage ještě nedává. Takže asi normální teamfight, navíc my nemáme klasického Marksmana, oni mají on-hit Varuse, který má 2 lifesteal itemy a Ginzo a Lulu. Takže jako to je celý na Robocopovi tady tahle ta hra, to si nemyslím, že bude stačit. Ondřej, prosím. Ondřej, prosím, zabije všechny. Protože nikoliv. Ondra čeká s teleportem a už to portí za tesařem. Bude to rozbíhat, ale Paulsen o něm ví, to ale je docela blbý. Tohle je rozblbý, protože náš jediný hráč, který reálně dokáže něco dělat, tak musí utíkat přes Dragon Pit, nemá skoro žádný životy a tiká na něm Ignite. Nemám pocit, že by tohle to byla naše win kondice, když Robocop teď nebude mít cooldowny a nebude mít ani ultimátku. S tím, co SUBáci teda flashujou rovněž do fightu, to nevím, to byl jejký flash, evidentně Varus, ale nemá moc životu. Oh my god, tak tohle bylo unlucky. Tohle bylo extrémně unlucky. Tohle kdyby vyšlo, tak má SUBA hnedka jinou vervu do toho fightu, ale v tenhle ten moment Varus přežívá, už má skoro plný životy. Přežívá si s 2 životama. Mrando možná i proto, že má 0-6, tak prostě neměl damage na to, aby soupeře usmrtil a to je prostě nepříjemný. GG well played. Esuba sice zvládla porazit ve své skupině úplně všechny a bojovat o první příčku. Nakonec ale prohrávají proti Dánům, pro který je tohleto druhé vítězství v celé lize. My jsme mírně zklamaní, protože už jsme věřili, že Esuba, jakožto tým, který před chvílí porazil Gamer Legion, si jde pro první místo v lize, ne v lize, pardon, ale ve skupině. Lize. A místo toho... Předpokládám, že tohleto je v podstatě pro ně teda konečná a další zápas asi bude jenom tak jako autofill a končí teda na druhém místě, což bude pořád znamenat, že postupujou dál. Žádná tragédie, nemusíte kolem toho šílet, ale myslím si, že tahle prohra byla hodně zbytečná, no. Ale tak stává se. Podle mě tohle byl poslední zápas SUBy teda. Pokud Gamers Legion prohráli, tak by byl tiebreaker. Já se podívám, jestli už máme info. Tak, to nemáme. To Gamers Legion. To znamená, že případně, jako pokud se to stane, tak ještě nějaký tiebreaker nabídneme, ale jinak ty hry už jsou dohraný. Protože SUBA hrála 6 her, CG hráli 6 her. GG. To znamená, že SUBA by měla být loknutá na druhém místě. Nevím, jak dopadly Gamer Legion, ale předpokládám, že oni asi proti Dánům úplně neprohráli. A tím pádem ani neprohráli proti poslednímu týmu tam ve skupině. A... Což tedy vytváří postupovou matematiku takovou, že postupují Gamer Legion a postupuje SUBA. A což by mělo znamenat, že SUBA teda bude hrát proti Seedu jedna ze skupiny... Takže ne? B, myslím si, že B, takže Raccoon. Takže proti týmu Raccoon, proti Italům, kteří neprohráli jediný zápas ve skupině. Já to ještě čeknu teda, když prohrál tiebreaker. OK, takže když bude tiebreaker, mezi Gamer Legion a mezi Srbama, mezi Asus a ROG, je to tak? Ne? Ne, nemůže být. Nesmysl. To byl boss, teď oni jsou první a třetí. Já tomu nechápu. Hoši, jsme ztracení, potřebujeme pomoc. Když prohrajou GL versus Asus, tak bude tiebreaker. Tak. OK, takže Srbové jsou naše poslední záchrana teďka. Ano. Takže bude poslední zápas Německo versus Srbsko, v podstatě německý klub proti srbskému. Pakliže Srbové zvládnou porazit Němce, což zatím nevypadá, že by vůbec bylo možné, ale pokud se jim to povede, forcne to takzvaný tiebreaker mezi ESUBou a mezi Gamer Legion znovu tedy.
Asi tak předpokládáme. Mm-hmm, asi jo. Takže Asus versus Games Legion a když Asus zvítězí, tak pak tiebreaker. Já hádám, že my si dáváme teda pauzu a budeme sledovat asi s váma. Mm-hmm. Nebo tak. Takže se zatím mějte fanfárově a v případě, že by byl tiebreaker, tak se přihlásíme zpátky. Tak zatím čus.